Ulizni. Ulizni a pak ti řekne, jaká je dobrá. Ulizni. Ulizni ty. Ne, fakt si dělá, řeší. A kamel tě už Štěmberku, že? No, já se ulizni. Počko, kdyby se řekli krásný oči, tak bych ti ani nedal. A krásný oči. Škoda, já pak jim špatný, ale to bude mít jako... Co je? Co tady děláš? Co tady děláš? Co tady děláš? Opatrně, já ti ten mobil nezaberu. Ty nefoď mě, kamaráde, nefoď mě. Já to nemám rád. Nefoď mě. Já nebudu. Nefoď to. Nefoď to. No? Já nechci, ale... Olízni, uvidíš. Olízni. Ne, olízni. Jenom olízni. Olízni. Pak mi řekneš. To je svaďočky. Olízni. Vy jste kočky, vy jste takový hodný, pěkný kočky. A vy si ani od nějakého dědečka neodlízete. Vy si myslíte, že já jsem nějaký tento... Já bych se to mohl dělat mít, prosím vás. Vy jste malý kočky, vy jste mě úplně zlikvidovali. Kočky. Ne, do nás to nedostane. Vy jste mě zlikvidovali, úplně. No, neříkám v čím, ale zlikvidovali byste mě, no. Když se taky pěkně kupujeme. Kočky nejsou nic, ty nemají zájem vůbec. Ty, si nedáš. Neuvidíš. Ve Štěmberku nevystoupíš. Pojedeš do ničeho. No? Já nechci, ale... Já ti říkám, olízni. Já říkám, že nechci. Olízni a pak mi řekneš, jenom olízni. To je dobrý, ty si nechci. Já ti dám vodu. Tak pojď sem, no. Pojď sem, na olízni. Ty vodo. Na olízni. Maria, tak si to vypijte. Ty nepijem. Já ti říkám olízni. My jsme mladí, my nepijem. Olízneš a začnu si tady normálně s poslušným člověkem. Mám to nově, prosím. To má 8%. Práce, ale než Olomouce je do sebe. Nic nechcoupíš. A kam je? Štěmberka. No vidíš to, člověče. Já jsem to vidět ve Štěmberku. Tam jsou takový mokrý. Teď nechci myslit. Jede se víc? Já? Do Štěmberku. Já jedu určitě do Uličova. Jedeš? No, určitě jedu. Máš takovou kravatu, to se koupil. Zatova. Zatova? Ty musím ukázat. Já jsem neuspěl, abych někomu nalil výsledky. Ne, počko, ty si musíš povědět. Tady jste mladá. Tak to jsem, kočko. Ty už vystupujou, ty jsou bohuňovití tady. Vystupujou. Ta doma bomba je. Houby, to víš? Já mám malý. Vydržel jsem to, předil jsem to. To je dobře. To je video. Byla škoda.